Letošní sezóna Vodafone ČR v počítačových hrách už je více než půl roku v plném proudu. To však neznamená, že by se v závěrečné části sezóny ještě nemohly přidat další tituly, aby přitopili pod kotel domácí scéně. K již běžící sezóně v CSGO a League of Legends se přidávají PUBG a Hearthstone, tedy dvě hry, které v seriálu MČR mají dlouholetou tradici. Kromě toho také pořadatelé z agentury Playzone oznámili, že se vrcholný CSGO turnaj uskuteční dokonce před zraky publika. Návrat na brněnské výstaviště bude velkým svátkem pro celý domácí e-sport, tak si jej nenechte ujít. Čínské úřady dlouhé roky zasahují do tamního videoherního průmyslu. Tentokrát však opravdu přitvrzují. Podle nových regulací mohou hráči mladší 18 let hrát pouze 3 hodiny týdně, což je navýšením již dřívějšího limitu, který ale šel jednoduše obejít. Tahle omezení navíc postihují také týmy a jejich akademie. Například ve druhé nejvyšší čínské League of Legends soutěži organizace propustili desítky hráčů a liga kvůli tomu musela měnit i harmonogram, aby se vůbec dohrála. Právě Čína má historicky jednoho z nejmladších světových šampionů. Něco takového už nyní nebude možné.